Slezsko, průmyslové srdce Polska, ve kterém se nachází největší ocelárny, elektrárny a nejrozsáhlejší důlní díla v zemi. Do opuštěných areálů vás vezmeme i my na naší cestě do Polska. Kdysi skvělá klinika, dnes odstrašující ruina. Co se vlastně stalo s jednou z nejmodernějších klinik v regionu? A jaké poklady se ještě skrývají za vysklenými okny a vybouranými zdmi? Jen stěží se dají dohledat bližší informace o založení tohoto zdravotnického zařízení. O jeho pozdějším osudu už toho ale víme více. A nebyl to osud zrovna příznivý. V roce 2004 totiž došlo k rozsáhlým reformám ve zdravotnictví, kvůli kterým musela být klinika uzavřena a ohromná nemocniční budova byla o rok později městem předána Lékařské akademii. V plánu bylo vytvoření gynekologického oddělení nebo stomatologické kliniky. Z velkolepých plánů však nakonec nezbylo vůbec nic. Bývalá městská nemocnice se pak od té doby rychle žene do záhuby. Naše první zastávka tak byla ze začátku spíše zklamáním. Nakonec se ale i tady našly zajímavé prostory k prozkoumání. V malé zarostlé budově jsme navíc nakonec objevili také ikonický pitevní stůl, známý z tolika urbexových fotografií. Areál tedy opouštíme přesvědčení, že za krátkou návštěvu nemocniční komplex asi přeci jen stál. Místo perly regionu, památníkem bezmoci. Ruiny staré cementárny ale dodnes utvářejí panoráma města. Proč se dnes jednomu z největších závodů poválečného Polska přezdívá polský Černobyl? A co se tady stalo? O stavbu páté nejstarší cementárny na světě a v tehdejším polském království dokonce první se zasloužil místní židovský průmyslník a velkostatkář. Její provoz byl spuštěn už v roce 1857. Podnik, který začínal se 2 primitivními pecemi a suroviny dovážely koňské povozy. Brzy ale bylo jasné, že taková situace nemůže vydržet dlouho. O 20 let později se tak postupně začalo modernizovat. V roce 1925 byl sice syn zakladatele nucen prodat závod belgickému koncernu. Pro podnik to však znamenalo další vlnu rozšířování. 5 moderních pecí později poskytovalo práci asi 700 zaměstnanců. Nic ale netrvalo věčně. Roku 1977 se těžba blízkého dolu rozšířila až pod areál cementárny, který důlním vlivům nebyl ubráněn. V poškozeném stavu přečkal do 11. července 1979, kdy byl kompletně uzavřen. Co se dnes dá vidět ze staré cementárny, která posloužila stavbě Varšavského paláce kultury a vědy nebo dálnice do Sydney,
je několik betonových skeletů a 7 abstinujících komínů. Přesto nám nabídla nevšední zážitek a atmosférou dostála přezdívce Polský Černobyl. Opuštěné depo, hřbitov lokomotiv, nefungující skanzen. Mezi bývalými drážními budovami leží několik desítek rezavících lokomotiv a vagónů. Kde se tady vzali? Proč tady vlastně jsou? A skutečně tu zůstanou pohřbené? První železnice sem dorazila 15. srpna 1879 a zároveň s ní nastal i rychlý rozvoj města. Za druhé světové války měl být dokonce místní revír zbrojní a palivovou základnou, což vedlo k ještě většímu rozvoji železniční dopravy. Velké plány Třetí říše se ovšem postupně hroutí a oblast přebírají vojska Rudé armády. To ale vede jen k dalšímu rozšiřování. Ta totiž pro své potřeby nechává budovat širokorozchodnou trať pro vývoz válečné kořisti a poválečného uhlí, koksu a oceli. Stejně jako mnoho dalších železničních uzlů byl i tento začátkem 60. let elektrifikován a přibyla další trať. V druhé polovině let 80. navíc začaly velké práce na krajské dopravní dráze, jejíž úsek měl vést právě tudy, a vlaky, spojující největší města aglomerace, měly výjíždět právě odsud. Přišly ale finanční potíže a práce se postupně zpomalovaly, až byly úplně ukončeny a projekt nakonec opuštěn. 90. léta pak přinesla velkou degradaci místní železnice. Počínaje posledními parními lokomotivami, které trať opouští v roce 1993, jsou místní trasy postupně uzavírány, rušeny a demontovány. Vlaky však kolem opuštěného depa projíždějí dál, jen po nové dráze. A přestože depo bylo tak nějak odstaveno na druhou kolej, nebylo zapomenuto úplně. Už v roce 1993 si jeho prostory pronajala skupina nadšenců, aby zde dala nový život starým strojům. V roce 1998 pak společně založili společnost s cílem vytvořit na místě skanzen. Množství kolejových vozidel bylo sice díky jejich píli zachráněno a převezeno sem, ovšem stav většiny z nich, stejně jako staletých železničních budov, je žalostný. Ačkoliv nápisy na stěnách upozorňují, že se nacházíme na území skanzenu, ve skutečnosti je areál veřejnosti téměř nepřístupný, zarostlý a budovy hrozí zřícením. Časem se společnosti navzdory všem překážkám možná přeci jen podaří vybudovat plnohodnotné muzejní zařízení. Zatím je ale jen další zajímavou urbexovou zastávkou na naší cestě Polskem.